Kompletní rekonstrukcí prošly v uplynulém období další prostory na Tachovské poliklinice. Vznikla v nich z brusu nová ordinace pro gastroenterologa Dalibora Šperla. O její vybudování usilovalo zdravotnické zařízení delší dobu. My jsme velmi stáli o to, aby pan doktor Šperl byl spokojený, aby u nás dlouhodobě působil. On se zatím střídal v ordinaci s panem doktorem Chaloupeckým, tedy s urologií, a dlouhodobě jsme s panem doktorem Šperlem projednávali možnosti, jak se nastěhovat do nějakých větších místností, do většího prostoru, aby mohl plně využít svých schopností, znalostí a přístrojového vybavení v oboru gastroenterologie. Máme hodně přístrojů a vždycky jsme v podstatě museli přetvořit tu ambulanci po našem příjezdu, to jsme dělali dvakrát v týdně, takže to byl určitý diskomfort. Takže díky vstřícnosti pana ředitele Tuháčka za přispění finančního města jsme vlastně tady vybudovali na místě bývalého zdravotního ústavu novou ambulanci pro gastroenterologické pacienty. Samotná rekonstrukce prostor probíhala od ledna do března. Upravovaly se dispozice, nutným zásahem prošly například rozvody vody nebo elektřiny, dělaly se také nové podlahy a obklady. Samozřejmě jsme celou dobu spolupracovali s panem doktorem Šperlem na té koncepci přestavby, aby mu prostory vyhovovaly. Novou ordinaci nemusí pacienti nijak složitě hledat. Přestěhovala se v podstatě jen o pár metrů dál od původního pracoviště. S konečným výsledkem je Dalibor Šperl velmi spokojený. Určitě, tak já myslím, že dneska ta ambulance splňuje jako poměrně náročné standardy pro digestivní endoskopy. To prostředí tak je nové, nově vybavené. Hlavně tady máme sociální zařízení pro pacienty po koloskopiích, což je velmi důležité a pacienti to už oceňují. A i díky tomu, že jsme vlastně přešli do nových prostor, tak jsme i pořídili nové přístroje. Takže dnes endoskopujeme pacienty na špičkových přístrojích firmy Fujifilm. Jednotlivé ambulance specialistů i praktických lékařů opravuje poliklinika postupně už zhruba 3 roky. Podle ředitele jsou v současné době kompletně nebo alespoň částečně zrekonstruovány v podstatě všechny. A to snad k obou strany spokojenosti, především teda ke spokojenosti nájemců, tedy lékařů. Přímo poliklinika obvykle zajišťuje a financuje stavební část akce, samozřejmě vždy po dohodě s městem, které je jejím zřizovatelem. My provádíme, my teda jako poliklinika, buď vlastními silami, nebo na základě smlouvy s externím dodavatelem, opravujeme veškeré prostory, provádíme stavební práce, elektroinstalace, vodoinstalace, odpady, podlahy a podobně. A nájemce pak to vnitřní vybavení, to znamená hlavně nábytek, přístrojové vybavení, to už si zajišťuje každý z lékařů sám.